Bye.
střel vám. Chcete snad odejít z tohoto světa bez posledního pomazání? Odhalí vám démoní. Vaše jméno patří k tomuto městu stejně jako rap a black ke skupině ZHDM. I'm driving in a SUV and I'm heading in a whip. The sun's showing me the way, I'm riding home. I'm looking for an engine, but I'm on my good attacks. I'm a stranger and I'm riding alone. Čekají pro 12 souborů, možná, že jich bude méně, protože možná, že porota, která se teď radí, nakonec usoudí, že všechny tyto trofeje, co jsou tady po mé pravé ruce, všech 12, no 11 z nich získá ostatně.